Dobrý den, vážení diváci, vítejte u sledování videa serveru mopinfo.cz. Já jsem si pro vás nachystal takové krátké srovnání rychlosti odezvy systému Windows Phone 8 u dvou Nokia Lumia. Vlevo mám telefon Nokia Lumia 520, vpravo je Nokia Lumia 820. Jak možná víte, tak tyto dva telefony se od sebe liší mimo jiné také použitými displeji, takže vpravo je ten displej typu AMOLED, za to vlevo 520 má klasické TFT, takže si možná všimnete rozdílného podání těch barev. No ale mě jde hlavně o to, abyste se podívali na to, jak rychle reaguje systém Windows Phone 8, protože vpravo u 820 máme dvojjádrový procesor s taktem 1,5 GHz, za to vlevo máme také dvojjádrový, ovšem pouze 1 GHz. No a samozřejmě ta Lumia 520 má jen 512 MB RAM, za to 820 má 1 giga. Tak, pojďme se podívat na nějaké základní funkce, které si spustím hnedka tady z pohotovostního displeje. Jde mi o to, abyste viděli, že ten rozdíl ve výkonu hardwareu se papírově zdá být veliký, ale ve skutečnosti jde o pouze minimální časovou odlišnost. Tak, pojďme se podívat třeba na spuštění e-mailů. Tak vidíte, že ty e-maily naskočily takřka zhodně. Podíváme se třeba na spuštění Facebooku, což už je trošku složitější aplikace. Takže 820 má trošku navrh. Jak vidíte, 520 to chvilku trvá. Tak podíváme se třeba na spuštění aplikace AccuWeather, což je taky trošku složitější. Tak 820 už skoro víme, kolik je venku stupňů. Takže teď 520 má zhruba sekundu a půl až dvě zpoždění. Tak podíváme se třeba na spuštění fotogalerie. Takže opět ten rozdíl je takřka zanedbatelný. Tak podíváme se na spuštění aplikace zpráv. Máme třeba i dnes. Takže 820 zase vítězí samozřejmě. 520 to dohání. Tak pak třeba budete používat Foursquare, to mám tady. Takže tady je taky zdržení, tak 1 až 2 sekundy. Respektive 520 se stále ještě natahuje přes Wi-Fi. Tak až nyní je to komplet. Tak můžeme se podívat třeba na natažení map hry. Tak 820 je asi o sekundu rychlejší. Tak jdeme se podívat do toho základního menu, co tady máme za aplikace. Je vidět, že třeba u jednoduchých aplikací, jako jsou třeba budíky, které spustím nyní, je ten rozdíl úplně nepatrný, takže jde vidět, že tady na tohle ten velký hardwareový výkon není nějak potřeba, ale třeba je tady český TV program, tady je to taky v řádu desetinek sekundy. Tak pojďme se podívat na navigační aplikaci. Tady 520 dokonce o zlomek sekundy rychlejší. Musíme nastavit nějaký cíl. Tak 820 tu trasu vypočítala trošku rychleji. Zahájíme navigaci. Tak a můžeme vyrazit. Takže pro navigaci je ten rozdíl také zanedbatelný. Možná si ještě pustíme třeba hudbu. Tady se ta knihovna natáhne také trošku rychleji, 820. Ještě můžeme něco pustit. Tady se to tak nějak zhoduje.
Tak já doufám, že se vám tato ukázka líbila. A jak je vidět, tak ten silnější hardware u 820 není zcela nezbytný a 520 dokáže určitě dobře posloužit také. Děkuji za pozornost.